Zákon o 1,5metrovém odstupu řidičů při předjíždění cyklistů se před volbami stává tématem, o kterém se politici dohadují i po jeho schválení. Zatím ale není jasné, proč zemřela. Její případ stále plní stránky tamního tisku. Praze se nedaří vybírat pokuty za rychlost, tvrdí to ministerstvo dopravy. A teď se v rámci našeho předvolebního seriálu, ve kterém vám podle abecedního pořadí ukazujeme kampaně straň a hnutí, vypravíme za Piráty a Starosty do Ostravy. Voliče lákají třeba autobusem, ve kterém je malé muzeum chyb této vlády, nebo divadelním představením parodujícím ministry. Už ve 2015 startuje na CNN Prima News předvolební debata 360 stupňů Hlas lidu. Politici budou čelit otázkám diváků. Od tragické srážky dvou vlaků na Domažlicku uplynulo 8 týdnů. Nehodu, která si tehdy vyžádala 3 lidské životy a desítky zraněných, na místě připomíná už jen jeden zdemolovaný vagón, který zůstal ležet na náspu. A právě dnes začala jeho demontáž. Za účast v organizované zločinecké skupině, která obchodovala s drogami, hrozí takzvané královně slovenského Instagramu až doživotní trest. Zuzanu Plačkovou zadržela policie v pondělí spolu s dalšími 14 lidmi. Dnes vypovídala u soudu. To, že fotbalový zápas sem tam přeruší nějaké to zvíře, to se zkrátka... Zpěvačku Hanu Zagorovou odvezla v noci záchranka. Podle informací deníku Blesk jí doma v Podolí našli ve špatném stavu, ale při vědomí. Před Všeobecnou fakultní nemocnicí a po dni stráveném s premiérem Andrejem Babišem zamířil předseda maďarské vlády do Lán za prezidentem Milošem Zemanem. V Lánech je i naše reportérka Pavlína Fabiánová. Pavlíno, dobrý večer. Řekni nám, o čem budou delegace v čele s českým prezidentem a maďarským premiérem jednat? A další téma. Státní návštěva plná vzájemných lichotek. Tak vypadalo dnešní setkání maďarského premiéra Viktora Orbána s Andrejem Babišem. A červený koberec zaplnili hvězdy. Představitel agenta s povolením zabíjet Daniel Craig byl dojatý. Legendární roli si totiž zahrál naposledy. Málem zemřela po očkování proti koronaviru. Žena, se kterou mluvila naše reportérka, dostala 5 minut po vakcíně silnou alergickou reakci. A další žena se po vakcíně dosud léčí s obrnou lícního nervu.